vole, dobrý teda. Debil, no, to si víš to? Já mám 5637 kroků. No vidíš to? To dělá no. Ty jsi tady dneska nahnala, víš? No. Zvládí ten debil. Pražák, no. No jo. Mobit máme, víš, tak z toho hřejem akorát. A... vždycky tady fakt dávej pozor s těma autobusama. Kripl, ty vol. Vole. Kličkuješ, vole. Nesnažíš zastavit, jak aj do prdele už jdou, ty vole. Tej dnem. Počkej, oni si bourali to železářství. No všechno? No. No a tady prý by měl stát něco asi jako možná penny nebo... Ty krávo, tak to... To víš, že zbourali železářství? Ty píčo, tak to je ma... To je velký plás, to je vždy jak nic. Tak já nevěděla, že... Ty čo? Co tam letělo? Srdá. A ona se skoro rozsekala, ty vole, ona se praštila asi o ty svoji díla, asi pak okuma video. Cerna, to tam nebo žádnou. Cerna to já hraju, já už hraju Pokémony. Já vole, Pokémony. No to fakt to jako víc. A kam jde? Počal tam bych jel, ne? Je tam ten rybník. No doufám, že ne. Ty vole, dobře jsem to vyčetl, víš? Stačí jeden telefon, víš? Nemůže potom chodit prostě, ne. Hodně školský. Hodně špatná ženská. Ty jo, ale tebe to nějak vyneslo. Ty jsi jako kot, kamaráde. No? No. Tyhle, napřu motorkáře! Jo! A on tam jenom Vem o que é.